Na správě železnic existuje celá řada profesí, které se skládají hned z několika řemesel. Patří mezi ně právě i ta moje, což je profese elektromontéra. Vedle práce na trakčním vedení musím být také manuálně zručný a musím umět obsluhovat různé stroje a zařízení, které mi ve finále ulehčují práci, a zároveň musím být schopen pracovat s těmito stroji v dopravní cestě. Náplň mé práce je díky tomu velmi rozmanitá. Nejdůležitější je pro mě ovládání nejmodernějších strojů z vozového parku správy železnic, mezi které patří například speciální vozidlo pro kontrolu, údržbu a opravu tračního vedení MTV 100. Takže tady ten pantograf 208A a jestli by bylo možný vyjet 208. V jeho kabině je řada monitorů a dalších diagnostických prostředků, které osloví i fanoušky nejnovějších technologií. Velkou výzvou pro nás elektromontéry je být co nejdříve na místě poruchy nebo nehody. A mojí profesionální cílí je opravit všechny poruchy co nejdříve, aby se mohl obnovit provoz.